My life be like. Урніти. Já jedu. Dobrý, nech toho nebo chytnu i já. Mě chytnou saze z tohohle. Hej, furt to budeš házet? Hej, ty jsi jak puberťák pojebanej. To není možný. Uhni, potřebuju domů jet. Potřebuju se vysrat, už mě to žene. Chlap za volantem, když ho žene sraní prostě. To je úplně, ty vole, kurva, uhni, ty nebyle značka, nevadí, jedu formou, jedu dál. Dámy a pánové, vítejte do mého dnešního videa, dámy a páni, dneska tu máme další speciální video. Jako, hele takhle, každý moje nový video speciální, jo. Dámy a páni, proč je dnešní video tak strašně moc speciální? Je to z toho důvodu, že tady nejsem sám, ale není to Roma. Je to pan George, braťa zo Slovenska, jo, představ se. Čaute, ja som George, som rád, že som u Holyho, nepoviem tamto ďalej. Jako, jestli řekneš CZ nebo ne CZ, nebo SK, nebo LP, nebo Gameplay 69 TV Studio, je mi to jedno. Holy CZ TV Studio. Ale první, a co bych chtěl jako upozornit je, že u minulého videa jste dali neskutečných nějakých, ježiš, kolik tam je? Já nevím, kolik je tam. Počkej, já se koukám. Neskutečných 200 lajků, za což bych vám chtěl hrozně moc poděkovat. To znamená, dámy a páni, pokud tady bude hrozně moc lajků, tak čím víc lajků, tím bude dřív další video. Takže lajkujte, pokud nemáte odběr, odebírejte, vedle dejte, klikněte na tlačítko zvonečku a po případě se mrkněte i na Georgiho kanál, mrkněte se na jeho content a je hlavně je tam první video, který jsme točili k němu na kanál. Takže pokud chcete to sledovat jako seriál po pořadě, takže první, co byste měli udělat, je kouknout nejdřív na Georgiho video a potom teprve ke mně. Georgi, co budeme dneska dělat? To je dobrá otázka. No pojďme nějaký hajstínček. Pojďme hajstínček. Já totiž jsem zjistil, že já takhle, já jsem dostal permaban, jo. Já jsem velice moc zlobil. Já jsem dostal permaban, nebylo to z toho důvodu, že bych čítoval vůbec to. Byla mílka, oni se spletli. Dostal jsem permaban, ale potom se stal záhadný zázrak, a to konkrétně ten, že přišel Epic Games a řekl, hele, chlapci, děvčata a koťata, tady máte prémium edici GTA 5 zdarma. Takže jsem dostal druhou šanci, mám nový účet, mám tady už jen 60 levelů, nemám facilitu, nemůžu dělat heisty, doomsday heisty, nemůžu vydělávat prachy, nic, to znamená, že tady potřebuji George, aby mi udělal svůj heist a já měl prachy na vlastní. Asi tak. Je to tak. Tak pojď pre mňa s tým vrtulníkom. Kde seš na tý mapě? V meste. Vole, ja ťa zastřelím. Som pri pláži, akoby. Pri pláži, až tá? No. Teďka poznáš moje skilly s vrtulníkem, mé. Říkám ti, že ty se z toho zblázníš, no, to uvidíš. A pozor na ten... To vydrží něco, ježíš Maria, ty se z toho ani nekouří. A tam je nějaký letadlo, mám ho sundat? Ne, dobrý, tak já po něm jdu. Já... hráč, ne? Jo, já ho sundám, no, já ho zvládnu. Ale bum, mám ho. Už. A jede dole. Zase, a to nevadí, on sice vysílá světlice a tomu nestačí, říkám. Tomu nestačí. Ten dostane. Mayday, vole. Ten už má dost, ti říkám. A už je dole, a už nemůže nic urobit. A je dole. Pozor, strom. Tak jsme tady konečně. Jsme tady, šefe. A ti tady zaparkuju jak lusk. Počkej. Ty jsi blázen, co děláš? Mě došlapal tvůj vrtulník? Došel jsi s tím na tu technickou, jak jsem ti povídal? Očividně ne. Nie. Ty vole, raketa má tolik lidí mohlo trpět. A já jsem ho tady musel zaparkovat nevinného rozbitého na pláži. Kde vedle něho budou pobíhat turisti jak úplní lofasové, to se mi nelíbí tohle to. Motor, hej, jakože. Tak zajeď s motorem doopravdy. No, lebo si do toho stlpu, tou vrtuľou si ne, to, a... tím to není, ježišmarja. Ah! Jedem! Tady budu koukat, jak si počínáš, no teď jsi se s tím malem vyjebal taky. Neboj se, já jsem profesionál. Jaj, to je šílenec! Chceš jít cez tunel? Jo. Ne, to nebudem riskovat. Je, jak se bojí, nemá koule, co? Dobré, tak jdeme tady to, hej? Jo, jeď. A zatím to jde, pohoda. Ve first personu jsem zjistil, že to vypadá poněkud výbušně. Já jsem říkal, že to nemáš dělat. Já jsem ti říkal, že přesto nemáš jet. A jak to dopadlo, dělat, co? Jak to dopadlo? Na hovno. Tak si dáme druhou helikoptéru, no. Už to vidím za půl hodiny. Georgi, zavolej helikoptéru. Došly sklady. Dobré, jdeme. Nasadaj. Ale mohli jste si povšimnout, že mám fešnej frak. Že jsem se na dnešní díl velmi, velmi vyfikl. Jsem takový fešný frajer, je ze mě štramák. Mám frak. Nějaké legíny, čapku, pilotky a botky. Jediné, co mi chybí, tak jsou kalhotky.
pak už bych byl, pak bych byl úplně jako v topu, ale bohužel kalhotky nemáme. Tak já tady skočím, že no Nemo! Kur... To je moje auto, ty z... Potem! Uhni ty! Já jedu! Hej, nech to nebo chytnu i já. Mě chytnou saze z tohohle. Hej, furt to budeš házet? Hej, ty jsi jak puberťák pojebanej. To není možný. Uhni! Potřebuju domů jet. Potřebuju se vysrat, už mě to žene. Chlap za volantem, když ho žene sraní prostě. To je úplně, ty vole, kurva, uhni, ty nebyle značka, nevadí, jedu formou, jedu dál. Čápni tu tašku a jedem. Zase do facility, to se robíš srandu. To jsme přišli pro peněze a jdeme naspět. Úkol pro dnešní den. Zajeďte na jednu stranu města, vemte balík a zajeďte zpátky. Nějaký námitky, jděte do prdele. Jsme tady. Kam lečíš? Pojď. Uhu! What the fuck? No pojď. Jsem tě sundal, dáš se na mě pozor, vole. Jak se to bude opakovat? Já jsem tvé auto skoro sundal. Já sundal tvůj vrtulník skoro. No ale máme problém, dymíme, čiže ak nám vypovedá motor, tak jdeme dole. Blbost. No a už to začíná. Prosím tě, proč si do mě narážel? Můžeš mi to vysvětlit? Ty si, čo si tam robil s autom, povedz mi. Hochu, tam byla silnice, poté se jezdí. Já jsem přistával. Na silnici, měl jsi tam snad velký háčko, heliportu neměl. No. Zvedej! No nejde už! No tak s tím zaparkuj! Prosím tebe, amatér! Já jdem týmto. Tímhle nikam nedojedem, počkej na mě! Kde seš? Pojď sem! Před tebou jsem! Uhu! Uhni! Já ten závod! Nech toho kurva! Ty sra... Já mám všechno vyfotit? Na to mám i nervy. Jsou takový ty vymletý hráči, kteří furt potřebujou. No jasně, s miniganem připadáš si v pohodě! On se zlobí. Ajaj. Ten frajer už má vztek. To je blbec! Yes, zabil jsem ho, ale on mě zabil. Řekni mi, když jsem ho střelil do hlavy, jak mi mohl dát posmrtný kill něčím, co se musí odpálit ručně. Balíme. Balíme. Mechanik mi to nezvedá, hajzl. Už já do starýma. Nebudu to dělat. Máme to. O, výborně, jsme to ale frajeři. To je prostě, já tu ty hráče tak nesnáším prostě. Když už mi dojdou nápady, jak ho zabít, vemu si opresora, budu ho zabíjet fordě. Magor! Dobře, nicméně dáme panu, já si myslím, že tohle by bylo pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžeme dát like, pokud nemáte odběr, dejte odběr a vedle klikněte na tlačítko zvonečku. A rozhodně dejte i odběr a koukněte se na kanál pana George, kde jsme dočili první part. Takže pokud chcete vidět více srandy, tak na jeho kanále je více srandy a tam najdete první part z této kooperačky z GTA A5 online. Teď jsem ho zabil já, ta byla přesná. Do prde! Počkej, to zbyl ty! Tohle jsme si nedomluvili! Majte se rádi a... A buďte dobrý kamarádi. Bude dobré, žijte v prítomnosti a majte se pěkně, užívajte si celý krásný den a po celý život.